milí mladí přátelé. Zvláště vás mladé oslovují proto, že právě vy byste měli znát pravdu o době druhé světové války, kdy právě i na tomto místě se odehrávaly věci, které si většina z nás, mimo ty nejstarší, neumíme představit. Váš pan starosta ví o tom, že jsme pozvali a chtěli sem k vám přivést a umožnit setkání s jednou z těch, které se přímo účastnili bojů. Žije mezi námi, je velice skromná a to, co udělala, považuje za samozřejmost. V současné době je jí 92 let a žije v domově důchodců v Moravské Třebové, jmenuje se Jarmila Halberštátová. Jako příslušnice prvního československého armádního sboru v Sovětském svazu, tehdy ještě polního praporu, se přímo účastnila prvního bojového střetnutí s fašisty u Sokolova, bojů u Kyjeva, na Dukle i dalších bojů našeho armádního sboru v sestavě sovětské armády i přímo osvobozování území naší vlasti. Prožila tedy celou cestu z Buzuluku až do Prahy. Děkuji paní Horské a teď bychom uctili památku minutou ticha. Tak máme tady jednu z účastníc dnešního pietního aktu. Já bych se vás chtěl zeptat, v čem spatřujete význam v dnešní době těchto pietních aktů, které připomínají hrůzy druhé světové války? Tak hlavně spočívají v tom, že všichni, jak jsme tady se zúčastnili tady toho pietního aktu, my jsme chtěli, aby se už to nikdy nevrátilo. Aby naše děti, vnoučata mohly žít další léta v míru a ty hrůzy a ta bolest se neopakovala. Jste dneska tady poprvé, nebo to tady znáte? Ne, já už jsem tady po třetí. Vážení spoluobčané, milí přátelé, soudružky a soudruzi. Je tomu již 71 let, co díky především Rudé armádě a příslušníkům prvního československého armádního sboru, vytvořeného v Sovětském svazu z Čechů i Slováků, kteří se tam v průběhu války dostali, i Čechů žijících na Ukrajině v oblasti Volíně, byla od okupace německými fašisty osvobozena většina území Československé republiky. Byli to muži a ženy, jejichž jména pomalu upadají v zapomnění, i když někteří ještě žijí mezi námi. Někteří naši spoluobčané možná ani neví, že Adolf Cihlář, umučený v posledních měsících války zde v Moravské Třebové, byl zde žijící a působící český učitel.
Několik desítek metrů od nás žije v domově důchodců paní Jarmila Halberštátová. Velmi skromná žena. Je jí 92 let. Ve svých 17 letech, což tehdy nepřiznala, vstoupila do naší československé vojenské jednotky, tvořené v Sovětském svazu v Buzuluku, a v jejich řadách jako příslušnice prvního československého armádního sboru v Sovětském svazu, tehdy ještě polního praporu, se přímo účastnila prvního bojového střetnutí s fašisty u Sokolova, bojů o Kyjev, na Dukle i dalších bojů našeho armádního sboru v sestavě sovětské armády i přímo osvobozování území naší vlasti. Dovolte, abych vám ještě jednou srdečně poděkoval všem zástupcům politických složek a naše květní shromáždění ukončíme státní hymnou. Děkuji vám.